potraviny a férovost. Jak to pasuje k sobě? Vezměte si třeba kávu, bez které si většina z nás neumí představit začátek dne. Kávovník se pěstuje v zemích Afriky, Asie a Latinské Ameriky. Jeho produkce je ohrožena klimatickou změnou, ale i nízkými výkupními cenami, kvůli kterým pěstitelé raději odcházejí z venkova do měst. Šanci na změnu představuje Fairtrade, způsob obchodu založený na partnerství, kdy lidé dostávají za vypěstované plodiny odpovídající odměnu. Mohou se tak uživit vlastní prací a díky Fairtradeovému příplatku také lépe reagovat na klimatické změny. Fairtradeoví pěstitelé přispívají k dlouhodobě udržitelnému pěstování kávy. Místo na plantážích hospodaří na malých farmách nebo v družstvech a přispívají tak k ochraně životního prostředí. Fairtrade představuje možnost, jak při každodenním nakupování přispět k tomu, aby byl svět o něco spravedlivější a udržitelnější. Fairtrade. Moje férová volba.